dělej, hop, dělej, pojď. Zapomněl jsem ti ho počítat, takže ještě 10, 1, 2, 3, dělej, 4, 5, pojď, 6, 7, 8, 9, 10. Pojď tu myč po čtvrtý, jako jedinej. A pojď! A pojď, dělej. 1, 2, dělej. Přeskakuj si. 5, přeskakuj noha. 6, dozadu, hop, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, musíš si mě stahovat proti kolení, hop. Ještě 10, pojď, 2, 3, 4, 5. No, já nevím, kolik jich bylo. Bylo jich 25, vole. Tak, a dej Marťasovi 10 kopů. Hej, pojď, Honzo, pojď. Pojď ke mně, Marťas, půjdeš k tomu. 10, Marťas, 10. 2, 3, 4, 5, dělej, stavuj. 7, taky opíkal se ti stavu, pojď, dělej, hop, dělej, sekni mě, pojď, hop, dělej, hop.